Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího videa z virtuální reality. Dneska budeme zase malovat, protože vás to video z malování minule hrozně moc bavilo. A já jsem se vás potom na Facebooku ptal, co byste chtěli, aby jsem namaloval, a bylo tam strašně moc super návrhů. Jeden z nich byl třeba to, abych zkusil namalovat nějakého youtubera a vy to budete hádat, ale to mi přišlo do let's play takový blbý, to by se spíš hodilo na stream, jak tam někdo psal. Pak tam byl nějaký nápad, ať namaluju nějakého Minecraftí postavičku na koni, to mi přišlo docela těžký. A další nápad tam byl, abych zkusil namalovat svoji Minecraftí postavu. A já jsem si řekl, že přesně tohleto dneska zkusím. Tak už jsem ve hře a já se musím přiznat, že už jsem si to před začátkem let's play trošičku zkoušel, abych věděl vůbec do čeho jdu. A musím vám říct, že ačkoliv se namalování Minecraftí postavičky zdá jako docela jednoduchá věc, tak vám musím říct, že to vůbec jednoduchý není. Každopádně si zvolíme tady ten flat, tady to je moc možná velký, počkej, to uděláme menší. A není to vůbec tak jednoduchý. Hlavně já bych to chtěl trošku ozvláštnit i tím, což jsem teda si už neskoušel, tohle se přiznám zase na druhou stranu. Že uděláme nějaký dirt block, na kterém on bude jako stát, ta postavička, jo. Takže to nebude úplně jednoduchý, tak. Zkusím takhle jako, jo, to by mohlo jít. Chtěl bych ji udělat tak vysokou jako po svoji hlavu, což znamená, tady by měla mít někde hlavu ta postavička, aby jsme fakt jí koukali jako z očí do očí, i když moje postavička má brýle. A levou nohu jí opřem, vy to teď vidíte na té kameře, jo, teď já vám možná začím kameru. Levou nohu jí takhle chci jako opřít, ruku bude jít takhle a tady v té ruce bude mít krumpáč, takhle bude opřený, ale jestli se mi tohle povede, tak to vůbec nevím. Takže tady dáme teď blok nějaký, jo. Takový, lidi, prosím vás, jo, taky. Není to zas tak jednoduchý, ono, nebude to asi vypadat úplně jako Minecraftí styl, ale pokusím se tomu trošku přiblížit, ale bude to takovýho něco jako napůl a tohle to by docela šlo, akorát mi to přijde moc světlý, takže já to možná udělám nějaký tmavší takhle, jako takový jako vzorování, jenom tak jako, aby to vypadalo jako hlína trošku, no, malinko. Jinak spousta z vás tam psala, že ten zvuk je divně slyšet, ale ono to je fakt těžký, když to snímáte na ten směrový mikrofon a vlastně takhle se pohybujete, vy mě možná jako na kameře vůbec nevidíte a já vlastně mluvím směrem do země, tak prostě to musíte omluvit, tak to by mohlo stačit. To je docela dobrý tohle. A teď potřebujeme udělat tu trávu, jo. A já si vůbec teďko nejsem jistý, jakou vlastně ta tráva tu barvu má jako na tom, tak já mám nějakou, já to zesílím, počkejte, takhle. Tak tady bych udělal takhle jako kousínek, pak to nějak doupravíme. Takhle ty zatravněný plochy jako. Ty brďo, já tady budu, ty krásu, dneska to bude hodně těžký, lidi, hodně těžký to dneska bude, tak. Paráda. Možná jak to trošku stmavil a dal jsem tam takovou zelenější zelenou. Možná jenom tak jakože, jakož tady tu. Jo, to je ona, teď jsem se trefil, to je ona, tady ta barva. To je ona, to je Minecraftí zelená, pěkně. Tak, tady takhle zase větší. Tak, to úplně stačí na Minecraftí blok, ten je tady jenom tak jako ze srandy, jo. Tady se mi to ještě nelíbí. Tak, já myslím, že v pohodě, je trošku hubenější, podle mě, než by měl být, a teď, teď se Pedro soustředí, teď jdeme už na tu těžší část, jo, a teď jak to mám široký, to je moc široký, moment, vrátit, trošku to zeslabíme, tak a teď on by měl mít nohu opřenou na tom, jo, což znamená, že tady o to bude opřená takhle noha, takhle nějak, já vám říkám, ono je to fakt jako těžký, jo, ono se to vůbec nezdá, ale je to strašně těžký malovat takhle jako v tom tři, tak. A ta noha bude ohnutá, že jo? Ta noha bude ohnutá někam takhle sem třeba. Jo, už tohle je jako docela nepřirozená póza na Minecraft, že jo? Tam takhle nohy jako vůbec... Nejdete tam takhle, že opřete jednu nohu prostě, takže už to je takový divný. A počkej, to se mi nelíbí. To jsem dělal špatně tady to. Tak, takhle pěkně. Takhle, to je good. To je good, takhle se mi to líbí, takhle je to dobrý. Tak, takhle tady já zajdu až do toho, ať je to jako fakt o to opřený. Dobré, to vyšlo, počkej, tady to ještě upravím takhle, tak hezky, teď vidíte můj zadek. No a tady už bude tělo, že jo? Což znamená, tady bude takový malý jako předěl. Tady takhle, to jako rozkrok, takzvaně. Tady to trošku zaděláme, tady tu stranu jsme ještě neudělali možná. Tak tady to malinko zaděláme, tak. Výborně, tady taky. Jinak samozřejmě mi zase můžete napsat na příště, co bych měl zkusit namalovat příště. Ale já si myslím, že by to měly být nějaké jako reálnější věci, jo? Že Minecraft je jako fajn, super, ale
Myslím si, že kdyby to byla nějaká reálná věc, že by to bylo daleko jako zajímavější. Jo. A ta noha, ty brďo, jsem udělal nějaký vysoký, ne? Ta noha je nějaká vysoká, no tak... Dobrý, zkusíme to. Ta noha bude trošku širší. Ale není to tak špatný ta póza, není to tak hrozný. Není, akorát tady to trošku snížíme ještě. Tak, tady to dáme takhle pěkně. Tak, to je vončo. To je vončo, ty brďo. Ty brďo, pojď. To náročný tady, to je to náročný. Je to náročný, tak. Tady s tou nohou se vůbec nebudeme štvát, to není podstatná, no budou podstatnější jiný věci. Ale já si myslím, že ten základní... To není to tak špatný, ale není to tak blbý. Tak, teď musíme postavit to tělo, no, namalovat to tělo, tady dáme záda hned. Záda, tak, tu šedivou nevím, jestli jsem úplně trefil, myslím si, že spíš ne, ale to je přesně věc, kterou se tady nehodlám jako zabývat, tak. Tady dáme takhle, ty lidi, bude větší, no dobře, bude větší než já. Ta postavička, tak, o něco. No a není to tak blbý, je to možná lepší než ten můj první pokus. Tak, tady to pěkně takhle. Samozřejmě nebude to úplně rovný. To ani nechci, já si myslím, že přesně by to mělo mít nádech trošku i, nechci říct až jako do reality, jo, to ani náhodou, ale to hranatý, za první to stejně neudělám tady. A nebo bych se s ním fakt musel štvát hrozně dlouho, že už by to přesně pro vás ani nebylo zajímavý. Takže já to pěkně, mohu si udělat trošku břicho, ne, takhle. Takhle udělám malinko si břicho, ale to je trošku podle reality. Tak dobrý, to břicho se povedlo teď, no super. Tak tady ta ruka jedna bude svěšená a tady ta ruka bude opřená, jako normálně dolů. Jenom jako daná takhle. To bych se moc nezabýval. Uděláme jako takhle úplně obyčejně, vůbec bych ji nezešil nějak extrémně. Tady možná jaký dáme, že tady, když ona bude vlastně navazovat na to takhle, tak to bude jedna ruka. A ta druhá ruka, ty brdě, a vypadá to hustě, ale úplně. Ta druhá ruka bude takhle. Ta druhá ruka bude takhle. Tak. Tak. Tady to dáme takhle. Good. Tak, tak to. Ona je trošku jaký tlustší teda. Ale není to tak blbý, není to vůbec blbý. No, to trošku, no, ty brdě, bude takový Robocop trošku teda. Ale to nevadí. Tak, to se mi úplně nelíbí tady to, co jsem tady udělal. Mně se nelíbí ani ten zadek, tady to chci pryč, tady to, no. Přesně špatně tady. Tak. Tak to. Takhle. A takhle, no. Takhle je to dobrý. Tady ze zadu lidi, budeme na to koukat ze předu, jo. Ten stín je tady. To je hustý tohle. No dobrý, tady bych to, já bych to asi nechal. Tady ještě uděláme takhle jako jednu čárku. Takhle, to je takový jako tady víc napojený. Tak, tady to možná tady rozšíříme ještě nahoře malinko, ať to je víc napojený. Tak, good, teď by to mělo být dobrý. Tak. A teď jdeme na hlavu, jo. Teď jdeme na hlavu a pak doděláme krumpář, doděláme detaily skinu, protože tady mám kravatu, tady mám ruce a podobně. Ale teď jdeme na hlavu. Nebo teď uděláme takový ty části těla. Počkej, teď uděláme části těla. Teď přesně mluvím zády k vám, takže to možná bylo blbě slyšet. Uděláme ty části těla, nevím jakou. Třeba takovouhle. To je v pohodě. Ty, ale možná my se první uděláme hlavu první. Ty brďo, to bude špatný. Ona ta hlava je podle mě trošku větší většinou, takže já bych ji udělal klidně takovouhle jako velkou. Docela. To bude hustý, tak to bude hustý, tak. Tady dáme tohle, to je dobrý tohle, to se mi povedlo. Tady ten čmár se mi povedl. Tak, tady uděláme takhle čmár. Tady uděláme takhle čmár, tady jsme hlavně přetáhnout moc dopředu. Tak, takhle. A nahoře to nemusíme řešit, jo. Tam budou. Jo, to je dobrý, to se povedlo, to je fajn, tady trošku níž malinko, pak tady trošku níž, tak. Hezky. Tak to je dobrý, tak a teď přijde ta zrada lidi, teď přijde ta zrada. Teď přijde fousy, já bych je nechal plnovous a pak do toho uděláme normálně pusu. Tak tady, takhle. Tady takhle, tady bych to možná trošku zahnul malinko, jenom tak jako decentně. Ty a nevypadá to vůbec blbě lidi, vůbec blbě. Uděláme mu obočí. Počkej, prvnímu uděláme brýle, frérovi. Jo, to je drsňák. Ono to je blbý, jak to je v těch vrstvách, že prostě vy jako nepřemalujete jen tak jednoduše tu druhou vrstvu. Tady vidíte, jak přesně mě, když to čouhá.
Já ty brýle jako musím udělat trošku odskočený, aby vůbec byly vidět, jo? Což je docela takový záludný, ale dá se to samozřejmě nějak udělat, jo? Dá se to tady, ale není to úplně easy shit. Tady to zahnem trošku jenom tak jako uděláme to realističtěji trošku malinko. Tak, takhle. No, je to trošku takový, říkaj, já si vezmu kapátko. Tak tady si nakápnu tebe a tady to chci zadělat. Dobře. Já si myslím, že se budu postupem času zlepšovat, jo. Ještě počkej, ještě potřebuji kapátko. Ještě to tady mám, úplně tady se mi nelíbí ty brýle. Umí, jdi pryč. Ne. Kapátko, černou potřebuji, černou. Ne tu blad, černou chci. Tady tu černou, tak. Tady to potřebuji dát pryč, to je ono, oh yes. Tak tady to je trošku větší, tak to tady takhle trošku zvětšíme. Dobrý, teď je to dobrý, teď je tady ještě to trošku upravím, tak. Good, teď dáme nějakou jako trošku tmavší na nos, malinko. Počkej, tady najdu kapátko, dáme tebe, zmenšíme to a dáme to tmavší. To bude takový jako nos, až skoro dá se říct, já mám nějak takhle podle mě. To vyšlo docela, možná širší ještě, malinko, ale necháme to takhle. Tak teď uděláme hodně tmavý pusu, to mám jako tady podle mě pusu takhle, úplně jednoduše, a to se mi vůbec nelíbí, jak jsem to teď udělal. Takže já to dám jako takhle. Jo, to je v pohodě. A ještě uděláme vlasy, který teda už by tam podle reality neměly úplně bejt, ale vzhledem k tomu, že stavíme Minecraftní moji postavičku, nebo že malujeme moji Minecraftní postavičku, jak je tam dáme. A podle mě oni jsou prostě jenom, já to udělám úplně jednoduše, ty vlasy úplně jako nahulváte, tady dám takhle. Tady dám takhle dozadu, to je v pohodě. Takhle, tak to je ončo. Ty brďo, je to dobrý, povedlo se mi to, je mi to podobný jako v tom Minecraftím tom. Hustý, úplně hustý. Hustý. Tak tady dáme vršek hlavy, když ho neuvidíte, tak jenom aby jsme věděli, že to je poctivý. Tak, takhle, tady to trošku jako takhle začmárnem, to je v pohodě. To je v pohodě, jo, ty vlasy, ne, tady si uděláme rozcuch takhle. Oh yes, až mi budou vlasy vlát. Ne, to už tam nedám. Tak, dobrý, já projedu svoji postavičku, to je pěkně nepříjemný. No, lidi, já myslím, že mega hustý, wow. Počkej, já si dám nějaký jiný prostředí. Já si dám tady na měsíci. Pedro na mě, ne, to je blbý. Dáme si white. Jo. Tak jo, dobrý, jdeme dál. Teďkon potřebujeme udělat košily. Jak to mám silný, teď to je moc silný, počkej, to je moc silný. Tak košily mám jakoby růžovou, ona je to taková jako svatební tematika. A teď, jak to tady udělat? Jestli to udělám podle toho, asi to udělám podle takhle. Tam to mám nějak takhle ohnutý, pak takhle dolů, takhle nahoru. Tak, takhle nějak vypadá můj Minecraftí skin, protože to je jako košile zašoupnutá v kvádru. Takhle je to v pohodě. A teď, já to musím trošku zvětšit. Teď tady jsou okraje tý košile, že jo, ještě než mi půjde ruka, tak tady jsou takhle okraje tý košile. Tak to se moc nepovedlo tady. Tady jsem to hodně přetáhnul. Jo, ono to je těžký prostě, no. Ono se to lidi nezdá, fakt já bych vám přál, ať si to zkusíte, ono je to prostě fakt to není úplně jednoduchý tady to nakreslit. Tak a teď já udělám ještě košile na druhé straně. Myslím si, že límeček úplně nemám, jo, to, ale nejsem si 100% jistý teďko. Ale myslím si, že límeček nemám. Takže ho malovat vůbec nemůžu. Tady ta ruka je hodně široká, ještě to není vidět. Tak, good, to je dobrý tohle, to je dobrý. Tak a teď potřebuji si vzít kapátko. Takto. A udělat tady takovou jako, ne. Udělat tady ruku, že jo, takhle. Tak ruku, jenom tak jako decentně. Takto. No, to by docela šlo. Tak ne, tady mi to ujelo. Tady mi ujela ruka. Takhle. Jo, to je dobrý, kámo. Ty brďo, to se mi líbí. Tak tady to takhle děláme, jenom ať jsme poctiví teda. Tak jako, i když to nebude vidět za stolik. Tak. Good. Nice. Teď vezmeme bílou a pak jdeme na krumpáč ještě, jo. Tak lidi, jdu tady, teďka udělat kravatu, takže by se mi to takhle povedlo hezky. Ne.
Ne. Já myslím, že ultra dobrý, ty brďo. Wow, to je hustý, prostě jak tady stojí takový obr přede mnou. Tak a teď musíme udělat to. Teď musíme udělat ten knupáč, jo. A ten já bych trošku zkusil inkem, asi ne. To bych chtěl nějakou tu klasickou. Třeba tu dřevěnou, jakože bychom udělali takhle, jako takový to. Ten dřevěný nádech do toho, trošku. Ať to není úplně ultra Minecrafti, já to možná mohu protáhnout takhle až dolů, že jo? To je jasný, tady jasně. Jasně. Tak, takhle. To je docela v pohodě. Tak, a teď už se zase zmenuje nějaký ten flat klidně. To s tím si vymaluje docela, nebo možná ink. Paper, co dělá paper? Ne, se mi nelíbí. A ink? Ink je takový, no ten mi možná se na to hodil, tak jo. Tak, a teď ten kraj toho krumpáče diamantovýho, ten střed je takový světlejší a ten kraj je takový tmavší, jo. A teď ta barva bude jako hodně složitá, podle mě. Teď podle mě ji netrefím, tu barvu, jo. Možná takováhle. Takhle. To bude těžký, že jo, to bude těžký udělat ten krumpáč. Takhle nějak by to mohlo být. No, není to tak blbý úplně. Není to tak úplně blbý, tady jsem to trošku... Jo, to by možná i šlo. Tak, super, tady to dáme takhle. Tak, tady to musíme trošku ještě rozšířit na druhou stranu. Já teďkon se pokusím jenom skopírovat trošku dál ten vzor tady. A pak to něčím vyplníme jenom a bude to hotový. Tak, tady jsem trošku oddál. Tady ze zhora to je v pohodě, tady to možná takhle ještě vybarvím takhle. No to tady se mi ulítlo trošku, to dám pryč. Tak uděláme to takhle. Good. Tak a teď je zvolené světlejší. No. Není to ideální. Ale není to tak úplně blbý. Tak, tady to vybarvíme. Hezky. Tak, tady to vybarvíme. A jo, je to dobrý. Počkej, tady. Tady takhle to vybarvíme. Tak pojď, krumpáčku. Hezky. Já bych tam udělal nějaký, ještě jako takový světlejší. Jako takový tubky světlejší možná, jako jenom do toho. Nevím proč, aby to mělo nádech takový. Možná úplně ještě světlejší. Takový jako enchantu nebo něco tak, něčeho takovýho. Ale je to dobrý docela, je to dobrý. Tak. Lidi, no dobře, teď jak na to koukám s odstupem, tak ten krumpáč není úplně to pravý ořechový. Ale i tak, počkej, já už jsem tady ve stěně, i tak si myslím, že se to fakt docela povedlo. Já zkusím změnit ještě to prostředí nějaký. Tady už žádný nejde, tady jde dát Night Sky, můžeme dát. Night Sky, nice. Jako tady odsaď ten krumpáč vypadá dobře, no, ale jakmile přejdu takhle z dálky, sem hlavně. Tak tady odsaď vypadá strašlivě úplně. Ale jinak ten blok docela dobrý. A hlavně ta postavička a ta hlava se mi povedla. Ta hlava je fakt dobrá. Já jsem spokojený, lidi. Já doufám, že vám se to taky líbilo. Já si myslím, že už to pro dnešek stačí. Já vám hrozně moc děkuju za zhlédnutí. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud ano, určitě dejte like. Pokud byste zase chtěli, abych něco namaloval, tak hrozně dejte vědět, hrozně napište dolů do komentářů, nebo mi napište třeba na Facebook do komentářů, to je úplně jedno. A já se budu těšit zase u příštího videa, třeba tady z toho malování nebo z nějaký úplně jiný hry z virtuální reality. Mějte se hezky, díky moc a ahoj!